Dámy a pánové, vítám vás v Zemicích. Dnes bych vám rád představil dvougenerační rodinný dům, který čeká na své nové majitele. Zvu vás na prohlídku. Začneme na zahradě, která je orientovaná do klidného vnitrobloku. A i když se to na první pohled nezdá, tak celková výměra pozemku má rovných 700 metrů čtverečních. Pokud jste milovníky ptactva, tak vás tyhle voliéry jistě potěší. No a pokud ne, tak po jejich odstranění tady vznikne opravdu obrovský prostor, který si můžete přizpůsobit vlastním představám. Dům je v původním stavu, ale až donedávna se v něm bydlelo, takže všechno je funkční. Celková podlahová plocha o 200 m čtverečních je rozdělena do dvou pater. V prvním patře najdete bytovou jednotku o dispozici 3+1 s balkónem, zatímco v přízemí je dispozice 2+1 s balkónem. Oba byty jsou téměř identické. Jediným rozdílem je 7-metrový pokoj v horním bytě, umístěný právě nad vchodem. Dům vám nabízí několik možností. Můžete zachovat dvě samostatné bytové jednotky, například jeden byt využít pro vlastní bydlení a druhý pro najímat. Nebo můžete jídelnu propojit s kuchyní a obývacím pokojem, což vám vytvoří velký otevřený prostor a může v celém domě vzniknout krásná dispozice až z tuskáka. Všechno záleží na vašich preferencích. Tím to ale nekončí. Téměř 100-metrové sklepní prostory vám nabízí technické zázemí, prádelnu, dílnu, garáž a další skladovací prostory. Dům je napojen na plynovou přípojku, vlastní studnu, městský vodovod a kanalizaci. Ohřev vody tady zajišťuje boiler, vytápění pak plynový kotel a jako alternativa tady zůstal kotel na tuhá paliva. Abyste se tady nestratili, tak jsme nachystali i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý tenhle dům můžete projít z pohodlí vaše domova. Najdete ji na mém webu petrivanko.cz a pak už mi stačí jen zavolat a půjdeme se sem podívat společně. A mějte se moc hezky.